Můžeme kouknout, jak to vypadá. Pokud se mi to samozřejmě povede. Dáme? Já jako mluvám se za ty zvuky, to jsem já, protože já to hraju na kontroleru, protože jo, mám Roblox jenom na Xboxu. Jo. Jdeme na to! Nejdem na to, dobře. Oj! Co hodně jsem to. Ready? Nejsem ready! A už dost. Ještě jednou to nedám a vymažu to. Ne, nechám to. Protože, ale to bylo těžký, víš co, protože když se to jmenuje ready, tak jsem na to připraven, že tam bude tohleto. Už se chystáš, víš co, že tam bude. Já kdybyste se ptali, proč jsem tam... Kdybyste se ptali, proč jsem tam dal třeba tu cirkulárku a třeba, já vám to ukážu teďka, to jsem tam dal třeba, jsem tam dal třeba tyhle ty věci, protože teďka tam jen čekat, no to bylo moc blbý, protože by to bylo asi nudný tam čekat prostě nějakou dobu, než bude drop, takže se takhle rozhodl to udělat. Rozhodl jsem se pro tohle, že to tam nebude, ale možná to ještě zruším. Že to zruším, protože to prostě to nejde, tohle to nejde prostě, že tady to takhle zruším asi, protože je to moc těžký, ale až fakt jako moc, že prostě to nejde. Tak, teď já to zkusím rovnou s tou, to nepůjde. Jinak tady to je prostě i online, že hraju jakoby s váma lidi, ale jakoby takhle. Oni nebudou hrát, nebo jako můžou, ale jakoby může se stát, že nehrajou váš třeba level, protože to oni hrajou jiný level, ale vidíte, že jakoby hrajou a vidíte, že si třeba to zkoušej a uvidíte, kde třeba umřeli. Jdeme na to. A proč vždycky tam umřel prostě? To je divný. Tak. Jdeme na to! Ne, prostě to nejde. Jdem na to, ale nejsem ready. WTF? No, takže. Buď v klidu, jo, takže prostě, to neříkám vám, to říkám sobě. No. Jak ještě jednou, kdyby se vám líbilo tohle video, tak je. No, tak kdyby se vám tohle prostě video líbilo, tak dejte sem 5 lajků a já udělám další part, ale úplně nečekám, že byste to dali, protože
tohle video je pro mě takový nudný, protože tady prostě jen jezdím, jo, dělám prostě to a nikoho to nebaví, ale že jo, budu dělat i videa z jiných jako těch. Ne, už ne, prostě už ne, dost. Prostě budu dělat i videa jakoby z jiných věcí, že jo, takže tak. A já dám ještě tam tak 3 pokusy a konec. Dobře, sliboval jsem, že tady bude ještě něco, ale tak asi ne, protože tohle video má asi tak 12 minut a asi někdo se bude koukat 12 minut a tak to postaví a ne. Koukej, tohle je Minecraft, jako nebo Comelu. No prostě jakoby, že jak jsem teďka řekl, že asi někoho nebaví hraní a stavění, tak jakoby takhle. Minecraft je něco jiného, to je v pohodě, jo? To jakoby, jak jsem říkal, hraní a stavění. Ale prostě chápete, prostě to nejde. Prostě jakoby, tady u tohle to je prostě nudný, že prostě stavíš prostě stavíš nějakou svou mapu, kterou stejně nikdo nebude hrát. Já sice nejsem na negativní věci, ale jakoby je to pravda. Nebo jako možná to někdo bude hrát, ale třeba já to dělám tak, že to bylo prostě a teď se musím soustředit. Zapomněl, že to tam má být. Já nevím, co dělám. Ale dobře, ještě poslední 2 pokusy. Fakt teďka už fakt poslední 2 pokusy a končím, prostě už to nebaví. Tohle video asi něco rozsláknu. Dobře, poslední pokus. A už to nedávám. A mi jedno bylo. Dobře. Musím se to dát, jo, protože prostě soustředit. Protože ta raketka, to je hrozný. Proč jsem to tam dával? Proč se mě to napadlo prostě? Dobře. Lidi, tohle bylo všechno pro toto video. Doufám, že